Krásný dobrý den, dámy a pánové. Královín České republiky je stále na cestách a stále se díváme po českých a hlavně moravských vinařích, abychom vám zprostředkovali, co je u nich nového a na co se můžete těšit ve svých oblíbených vinotékách a dáli pánbu také na královských koštech Královín České republiky. Jak vidíte, tady okolo mne je spousta lahví s jednotným nápisem Pavlovín, což znamená, že jsme přijeli do Bohumilic a podíváme se, co je nového právě tady. Dobrý den, vítáme vás ve vinařství Pavlovín. Vinařství je tradičním účastníkem turné Krále vín a v současné době pro vás připravujeme a lahvujeme vína ročníku 2020. V současné době firma hospodařuje 120 hektarů vinohradů a v nejbližší době se chystáme převzít ještě další, takže budeme mít asi nějakých 145 hektarů s tím, že výhledově máme takový plán dostat se na 175 hektarů, který by tady v naší lokalitě už byl to maximum, na co můžeme v podstatě dosáhnout. Jak jsem říkal na začátku, lahvujeme vína 2020, některá z vín vám tady představíme. Jako první nezvykle představíme roséčko, protože to uspělo v soutěži Jarovín Rosé, jedná se o rolandské modré ročník 2020, pozdní sběr. Víno je to vlastně polosuché, se zbytkovým cukrem kolem 12 gramů, s kyselinou 6,3 gramů. Můžete cítit pěkné ovocné tóny právě ruanských odrůd a zároveň takovou příjemnou cihlovou světlejší barvu vína. My rosečka připravujeme v podstatě každoročně. Děláme i několik druhů, Zweigl, taky děláme někdy z Frankovky, ale z té Rolandy modré děláme tradičně. To víno, pokud je ještě mladé, svěží, tak je opravdu výborné tady z té odrůdy. Dalším vínem, které si představíme, nebo které bychom vám chtěli uvést, tak je Pálava ve výběru z hroznů, ročník 2020. Pálava samozřejmě, dá se říct, taková klasika, oblíbená u konzumentů. My tady tuhle máme v polosladkém provedení. Většinou jsme dělali v provedení polosuchém, nebo někdy jsme měli i dva druhy, jak polosuchou, tak polosladkou. Ale díky vlastně té vyzrálosti hroznů jsme nechtěli, aby tam byl zase úplně příliš vysoký alkohol, tak jsme to nechali v polosladkém provedení. Víno je to tedy polosladké. 6 gramů veškerých kyselin a 18,4 gramů zbytkového cukru. To víno je tím zbytkovým cukrem, dá se říct, tak jenom příjemně doladěné. Není to žádné přeslazené, ale jenom fakt vyloženě to udělá takový ten kulatý vjem z toho vína a takovou tu celkovou plnost. Aromatice, krásně vyzrálé tóny hroznů, až takové medové plástve. Zároveň v chuti velice příjemný cukr, lehká kyselinka. Tak dalším vínem, které bychom chtěli představit, tak je Solaris. Solaris máme z ročníku 2020 ve výběru z bobulí. Solaris nám poměrně dobře vyzrává, každoročně jsme ho měli vždycky ve výběru z hroznů. Samozřejmě výběr z bobulí také v polosladkém provedení. Ta odrůda Solaris je, dá se říct, u zákazníků velmi oblíbená, i když my toho nemýváme moc. My tady tohoto máme jenom nějakých 1600 lahví, což vlastně nám samozřejmě celoročně poptávku nevykryje, ale
Jak se říká, nejlepší víno je prodané víno, ale myslím si, že u těch zákazníků je to vždycky na tom začátku takový hit. Když s tím vyjdeme na trh, tak se to velmi rychle vyprodá. Bohužel víc toho nemáme, ale to se nedá nic dělat, až do budoucna výhledově pořád přemýšlíme, co dál vysadit za odrůdy, tak ten Solaris je jednou z možností, kterou asi taky možná něco málo ještě přisadíme. Víno má 40 gramů zbytkového cukru, skoro 8 gramů kyselin, takže vlastně ten zbytkový cukr není tak výrazný na úkor těch kyselin a je to velice příjemné pití. Je tam cítit ta nádherná medovost, vyzrálé rozinky, víno krásné, šťavnaté, plné. Velice sytá žlutá barva. Tak prvním červeným vínem, které si představíme nyní, tak je Ressler. Tak je to víno, které dá se říct je z těch červených, které tady pěstujeme, s Cabernetem Cortisem takové nejplnější, vyznačuje se vysokou barvou. Je to víno, které je takové těžší, hutné a můžete si všimnout etikety, kterou používáme na tady tuhle řadu vín, takzvanou New Generation. Je to proto, protože to jsou odrůdy, které se značí jako interspecifické pivý odrůdy. Jsou to rezistentní odrůdy a ty odrůdy my máme zvlášť vlastně v lokalitě v trati Ostrá, kde máme pěkně při sobě, takže jsou to hrozný všechno z jedné polohy a chtěli jsme dát trošičku obměnou tvář, redesignovat trošičku tyhle etikety a posunout se i designově malinečko dopředu. Takže jsme se rozhodli tady tímto krokem ty interspecifické odrůdy dát do nového kabátu. K této odrůdě, co bych řekl ještě úvodem, než to ochutnáme, je teda tohle ročník 2019, výběr z hroznů. Můžu říct, že i co jsme měli ročník 2018, bylo to v podstatě jedno z prvních přívlastkových vín, které bylo vůbec u nás vyprodané. Je to zajímavé, ač vlastně červená vína v tomto období během posledních pár let nejdou úplně až tak na odbyt, ale kdo se s tímhle vínem setkal, tak tomu určitě přišel na chuť a jsou zákazníci, kteří už tohle víno vyloženě vyhledávají, vrací se k němu a jak říkám, kdo to ochutná, tak tomu vínu prostě podlehne. Je to odrůda, která není až tak úplně známá. Je potřeba to trošičku do těch lidí dostat, dělat ty degustace, zpropagovat to, ale své zákazníky si tohle víno 100% najde. Víno je velice expresivní, ve vůni můžete cítit krásné ovocité tóny, v chuti velmi plné, v barvě je to sytě rudá barva. Víno má 5,4 gramů kyselin a téměř nulový zbytkový cukr. Je to odrůda, která také velmi dobře vyzrává. Měli jsme každoročně, máme ho teda teďka vlastně od toho roku 2018, kdy jsme ho měli poprvé, tak jsme ho vždycky měli ve výběru z hroznů. A ty cukernatosti bez problémů dosahují kolem 26 i přes 26, úplně naprosto bez problémů. Tak ve vinařství se samozřejmě zaměřujeme i na vína takové topové kvality pro nejnáročnější zákazníky. Proto dalším vínem, které si představíme, tak je Cabernet Cortis. Jedná se o limitovanou edici. Je to výběr z hroznů ročník 2018.
A je to víno, které zrálo v dřevěném barikovém dubovém sudu. My jsme měli vlastně ten Cabernet také v té etiketě New Generation, ale tady tyhle limitované edice dáváme pod tenhle kabát. A dá se říct, že jsou to vína, která, nechci říct, že jsou pro úplně vyloženě sběratelské účely, ale jsou to vína pro opravdové znalce. Tím, že my ty série máme limitované, tak i tady tahle vína moc neposíláme úplně někam na výstavy, protože se jich nechceme úplně takhle lehce nějakým způsobem zbavit, ale chceme, aby se to opravdu dostalo jenom do podvědomí díky, dá se říct, takové nezávazné reklamě, že to někdo zkusil, ochutnal, doporučil a tak dál. Tady tohle, tenhle Cabernet, zrovna ten výběr ročník 2018, i když nebyl v tom dřevěném sudu, ale měli jsme ho vlastně v té etiketě New Generation, tak to bylo velmi úspěšné víno a jak jsem mluvil předtím o té odrůdě Ressler, tak právě ten Cabernet byl jedno z těch prvních vyprodaných vín, které jsme z těch přívlastků jako také měli, ač se jedná o červené víno. I tenkrát vlastně to víno nebarikové bylo šampionem mnoha výstav, mělo nespočet ocenění, vyznačuje se takovou plností, je to kabernetová odrůda, ještě řeknu, že vlastně je to kříženec Solarisu a Cabernetu Sauvignonu, takže si můžete i představit tu aromatiku, která je velmi pronikavá, je hodně ovocná a díky vlastně ještě tady tomu nazrání v dřevěných sudech, tak to dostává takové lehké kouřové tóny, takovou jemnou kořenitost, plnost s jemným nádechem vanilky. Není to víno, které by bylo tím barikem úplně vyloženě přeražené, je to jenom obohacené a to je vlastně i účel toho samotného barikování. Víno je opět červené, velmi suché, zároveň ale vzrání v tom sudu udělal krásný, takový příjemný, sladký koneček, aromatice pěkně po vanilce, velice decentní kouř za kouřovost.